Národní obrození a buditelé. Část 20. Poslední. V minulé části jsem hovořil o jednom z podivných českých buditelů, který se sice jmenoval původně Matěj Polák, ale dal si literární jméno Matěj Milota Zdírat Polák. Tehdy to byla velká móda dávat si ryze slovanská a mnohdy i starobělá česká jména. Ukazovalo to na buditelskou osobnost toho, kterého člověka. Nakonec víme, že i dnes si různí novodobí vlastenci, alespoň se tak nazývají, i když mnohdy to nejsou praví vlastenci, nýbrž anarchisté, dávají podobná jména, ač to, alespoň na mne, působí až směšně. O Polákovi jsme si již řekli i to, že ke stáru, když vyučoval ve Vídni, naprosto odmítal češtinu, své děti vychovával pouze v německém jazyce a navíc, jakmile se objevil ve vídni český student a začal na generál Majora ve výsluze hovořit česky, se zlou se od něho potázal. Inu, vídeň byla přece hlavní město obrovské Rakousko Uherské říše a její úředníci veli, velice nelibě nesli, když se objevila kdekoliv nějaká snaha o emancipaci, nejen pouze jazyka ale i národa, a proto trestali i sebe menší provinění, jakým bylo například na vídeňské škole používání jiného jazyka nežli povinné Němčiny. A právě toto bývalý generálmajor tvrdě vyžadoval. Jenomže ono to všechno bylo poněkud jinak. Pověsme si o tom něco více. V roce 1907 se jakousi náhodou podařilo setníku Emerchovi Polákovi, což byl vnuk Matěje Poláka, generál Mojara, najít na jejich venkovském sídle ve Zdiradově několik rukopisů děda. Ty byly již dlouho předtím považovány všechny za ztracené, anebo že lehly popelem při požáru Polákova vídeňského domu. Setník Emerich Polák nalezené rukopisy předal profesoru Brněnského gymnázia F. J. Rypáčkovi, který je proskoumal, uznal za pravé a věnoval je tehdejšímu muzeu Království Českého, dnešnímu Národnímu muzeu. Dnes jsou Polákovi rukopisy jako samostatný fond v literárním archivu památníku národního písemnictví v Praze. A právě z těchto rukopisů jasně vyplývá, že Matěj Polák tvořil české básně, tedy v češtině, až do konce svého života, přičemž je ale už nikde nepublikoval. Snad, aby si neuškodil v očích tehdejší vrchnosti. Na příkladu Matěje Poláka jasně vidíme, že někteří tehdejší vlastenci neměli dost odvahy na to, aby svou příslušnost k českému národu a jazyku veřejně publikovali, aby si neohrozili vlastní existenci. I takový lidé mezi námi žijí i dnes. A mám zde další důkaz o tom, kam se po roce 1989. Posunulo české myšlení a konání u našich prozápadních politických špiček. Jelikož se Matěj Polák stále hrásil k rakouskému občanství. V roce 2002, z popodu tehdejšího velvyslance v Rakousku Jiřího Gruši, byl na náklady českého státu, tedy i rozpočtu, nákladně restaurován hrob Matěje Miloty zdírada Poláka na Žbytově ve Vídeňském novém městě a na podzim téhož roku bylo ve Vídni uspořádáno sympózium 250 let češtiny v rakouské armádě a velvyslanec Grůša položil na jeho hrob spolu s tehdejšími představiteli rakouské a české armády v Jence a vzpomněli na tuto významnou osobnost. I tak se mohou vykládat dnes dějiny. Ale nyní se už podívám na člověka, který sice není zařazen mezi buditele konce 19. století, ale svou prací přispěl velmi významně k uvědomění veřejnosti o bohatosti a kráse českého jazyka, a to nikoli v literaturou, nejbrž něčím, co v té době přesahovalo vše, co se vydalo v Evropě. Podívám se na Jana Otu, autora našeho nejvýznamnějšího Otova slovníku naučného. Nejdříve si něco řekneme o samotném autorovi, a poté se podívám na jeho slavné a úchvatné dílo. Jan Oto byl český knihkupec a nakladatel, ale hlavně autor. Samozřejmě nebyl sám, o tom si také ještě povíme. A vydavatel největší české tištěné encyklopedie dodnes. Ano, vydal otu v slovník naučný, jak se dílo přesně jmenovalo. Jan Oto se narodil 8. listopadu 1841 v Přibyslavi a zemřel 29. května 1916 v Praze ve věku 74 let. Narodil se do rodiny vojenského ranhojíče jako nejstarší z pěti dětí. Jan byl velice nadaný, ale rodiče si nemohli finančně dovolit platit jeho studia, a proto musel ukončit školní docházku ve 13 letech. Takže odešel do Prahy, kde se vyučil kupcem. Jeho však nejvíce upoutal knih tisk. A v jeho 21 letech získal zaměstnání v knih-tiskárně Bratří Grégrů, kde pak působil 10 let. Byl velmi pilný a pracovitý a navíc roku 1869 velmi výhodně oženil s Miladou, dcerou velmi zámožného pražského tiskaře, nakladatele a knihkupce Jaroslava Pospíšila. Postupně se osamostatnil a v dubnu 1871 dokonce převzal Grégrův podnik na Václavském náměstí, kde úspěšně provozoval nakladatelství a knihkupectví. Vydával prakticky vše, co vzbuzovalo zájem a dobře se prodávalo. Od nenáročné lidové četby přes cestopisy, ale i odborné publikace z nejrůznějších oborů. A byl to právě Jan Oto, kdo vydával tehdy velmi oblíbené a tudíž i kupované časopisy. Jako byl časopis Zlatá Praha, Lumír, bohatě ilustrovaný světozor, ale též humoristický časopis Paleček a začal také vydávat i knihy. Jeho tiskána se zařadila mezi nejúspěšnější v českých zemích vůbec. V roce 1899 prodal za veliké peníze svou tiskánu české grafické společnosti a dále pokračoval pouze v práci na v témže roce otevřel svou podbočku prodeje knih v centru Vídně. Kromě své milované práce byl také velmi společensky aktivní. Byl členem mnoha spolků, například Cokola umělecké besedy, ale i první občanské záložny, tehdy s ryze českým kapitálem. Byl dokonce ve vedení živnostenské banky a pojišťovny Praha, stejně jako byl členem výboru pro stavbu Národního divadla. Působil též ve výkonném výboru v Zemské jubilejní výstavě v roce 1891 a ve stejném výboru pro, pro národopisné výstavy v roce 1895. V roce 1912 byl dokonce jmenován císařským radou na, doži, na doživotí, tedy doživotním císařským radou, členem panské sněmovny. Udržoval čili styk a mnohdy dokonce až přátelský s mnoha velikány té doby, například s TGM nebo Edwardem Benešem. Obdržel celou řadu vyznamenání. Například byl za svou nakladatelskou činnost, a to i v cizích jazycích, vyznamenán zlatou medailí na světové výstavě v Paříži roku 1900 a mno, získal mnoho dalších ocenění. Ve svém rodném kraji podporoval vzdělávací a osvětové spolky a podporoval probouzející se český hospodářský život. Například se právě Jan Otto zasloužil nejdřív o sbírku, kam sám přispěl velikou částkou, a poté i o realizaci výstavby Žižkovy mohyly nedaleko Přibyslavy, připomínající Žižkovu smrt. Mohyla byla odhalena roku 1874. Za své zásluhy o rodné město byl Jan Otto jmenován v roce eh, pardon 12 čestným občanem města Přibyslav. Jan Oto byl činný prakticky až do své smrti. Jen několik týdnů před úmrtím vyjádřil řešení z toho, že, a nyní cituji jeho vlastní slova, písemnictví naše, dříve chudé, začíná se rozmáhat do šířky i do hloubky. Jan Oto zemřel uprostřed první světové války, jak jsem ji říkal, 29. května 1916. Jeho pohřeb byl doslova impozantní byl pochován jako velmi významná osobnost na Vyšehradě. Ještě jsem vám ale dlužen několik slov o jeho rodině. Neměl to zase tak jednoduché, jak to z mého předešlého povídání mohlo vypadat. Otová milovaná manželka Milada zemřela ve svých pouhých 42 letech, když ještě předtím pohřbila dva syny ve věku nemluvňat. Nejstarší ze čtyř dcer Marie se později provdala za historika umění Karla Boromejského Mádla. Ze tří synů přežil jen nejmladší Jaroslav Vladimír Oto, který se též stal knihkupcem. Chtěl pokračovat v nakladatelské činnosti jako jeho otec, ale stalo se to, co se obvykle stává. Jeho čtyři sestry, o 9 až 13 starší, byly samozřejmě vdané a měly společně se svými manželi naprosto jiné podnikatelské plány. Tak spíše by se dalo říci, že se jim jednalo o majetky, které by mohli speněžit. A právě toto se stalo. Velký prosperující podnik se zásluhou o něch dcer Jana Ota dostal do cizích rukou a v roce 1941 Eduard Bas už jenom pouze konstatoval toto: Pro nemoudré chápání piety došlo k téměř úplnému rozpadu všeho, co pracné úsilí Jana Oty vytvořilo. A jen pro zajímavost: Rodný dům Jana Oty v Přibyslavě byl v březnu roku 1945 vybombardován a zcela zničen. Takže pamětní deska Jana Oty byla umístěna na nedalekém dvoře Kurfistova domu až 8. září roku 1996. Krásná a rozlehlá byla na Zbraslavi, kterou si Jan Oto nechal postavit a také v ní zemřel, je nyní nádherně restaurovaná a stojí a v současné době je majetkem městské části. A teď už se podívám na jeho nesmrtelné dílo, na otův slovník naučný. V době jeho vydání měl podtitul Ilustrovaná encyklopedie obecných vědomostí. A představte si, že od doby jeho vydání v roce 1888 byla tato encyklopedie s počtem zhruba 140 000 hesel až do roku 2011 největší českou encyklopedii vůbec. Tehdy, v onom roce 2011, je překonala až digitální česká Wikipédie. Ale v tištěné podobě, dosud, dodnes, o tu slovník naučný v počtu hesel nikdo nepřekonal. To říkám jenom proto, abychom si uvědomili, jak náročná práce to byla. Jeho slovník je velmi podrobný, je až neuvěřitelné, kolik hesel musel tvůrce obsáhnout tak například některá hesla jsou rozepsána do několika desítek stran. Hesla jako Jihoslované, Francie, Morava a nebo třeba Rusko mají i více než 100 stran hesel. Nejvíce hesel je v něm obsaženo samozřejmě o Čechách. Jsou uvedena na více než pěti z stranách. A jak k myšlence sestavení tohoto ohromně rozsáhlého díla Jan o to přišel, byl inspirován první českou encyklopedii Františka Ladislava Rígra. Dnes ji známe pod názvem Rígerův slovník naučný. Ten obsahoval celkem 14 dílů a ty byly publikovány mezi lety 1860 až 1874. Při jeho studiu o to zjistil, že ne všechna hesla jsou v této encyklopedii obsažena. A tak se rozhodl, že udělá novou, rozsáhlejší, podrobnější a modernější. Potřebovala ale spolupracovníka a našel jej v editorovi Rígerova slovníku Jakubu Malém. A společně pak začali na Otově encyklopedii pracovat. Byla to strašlivá práce. Jakub Malý však slončil, slovník nedokončil. Nestačil. V roce 1885 Jakub Malý zemřel a hlavním editorem se stal Tomáš Masaryk. Ano, právně ten, který se později s přijatým jménem manželky Garik stal prvním českým prezidentem. On totiž ještě před začátkem prací na Otově slovníku, aniž by vůbec tušil, že se touto myšlenkou o to zabývá, napsal v článku, jak zvelebovat naši literaturu náukovou, že by bylo zapotřebí modernizovat a nahradit již zastaralý rýgru slovník naučný. A tak, když Masaryka nakladatel o to oslovil, souhlasil s prací editora. Při svém nástupu do této práce Masaryk předpokládal, že první díl slovníku vyjde již v roce 1886. To se však nestalo. Nestihlo se to pro časovou náročnost práce. A Masaryk nevydržel. Roku 1887 na tuto náročnou práci rezignoval. Důvodem jeho rezignace byla otova nespokojenost s jeho rychlostí práce. Často jej za to peskoval. Masaryk se totiž nesoustředil jen na tuto náročnou práci, ale zabýval se i dalšími činnostmi. A to se o to vy nelíbilo. Konec konců ho taky platil, a ne málo. A tak Masaryk od práce na slovníku na učném prostě utekl. Sice snad, aby se ospravedlnil, když byl v tisku napadnut některými autory, že nesnesl kritiku svého zaměstnavatele, napsal, že od práce na Otovi encyklopedii ustoupil kvůli tomu, aby ji nepoškodil svými názory na pravost rukopisů, jelikož toto téma bylo hlavní náplní tehdejšího tisku, ale faktem zůstává, že prostě nesnesl Otovu kritiku. No a dalším důvodem byl jeho vstup do politiky. Po něm jako hlavní redaktor nastoupil Josef Kořán, který vedl redakční radu do roku 1892. Poté ji vedl až do roku 1898 Rudolf Dvořák a po něm až do konce celého projektu v roce 1908 Primus Sobotka. Je nutné vysvětlit, o jakou důležitou funkci se jednalo, tedy vedoucí redakční rady. Na slovníku totiž neustále pracovalo na 50 lidí v redakci a vedoucí je všechny řídil. Zadával jim jednotlivá tematická hesla a koordinoval jejich činnost. Kromě toho i sám vedoucí redakční rady musel, dle předpokladu zaměstnavatele Jana Oty, pracovat na heslech. V době šéfování Masarika v redakci si mezi své spolupracovníky měl vyprávo vybírat lidi. Tehdy se ale sešel s Otem a slíbil mu, že v redakci jim vedené bude vyvážené zastoupení Mladočechů a Staročechů. Jenomže to Masaryk záměrně nesplnil, i když to byla Otova podmínka. V redakci převařovali lidé s podobným světonázorem, jaký prosazoval Masaryk. Hlavním tématem bylo, že tito lidé, podobně jako Masaryk, tvrdili, že jsou rukopisy falešné. Po Masarykovi odchodu, za Kořána, tomu pak bylo přesně naopak, ten věřil v pravost rukopisů a do redakce si proto bral lidi s podobným názorem. A na tomto příkladu jasně vidíme, jak již tehdy zasahovala politika do práce a chodu redakce, která se zabývala původně naprosto apolitickým tématem a prací. První část encyklopedie vyšla jako 50-staný sešit 22. ledna 1888. Těchto sešitů pak celkem vyšlo 631. Knižně vyšel uh, naučný slovník v letech 1808 až 1907 a bylo to 27 velmi obsáhlých svazků a jeden svazek doplňkový. Celý, otu, celý otuv slovník naučný má 27 789 stran, 4 888 ilustrací a 479 zvláštních vícestrákových příloh. Na slovníku v redakci pracovalo 56 lidí a jeho tvorby se aktivně zúčastnilo dalších 1086 odborníků. Z těchto čísel je jasně vidět, jak obrovská práce to byla. Postupné vydávání o toho slovníku trvalo 20 let. Jak rychle hesla zastarávala, ukazuje fakt, že v doplňkovém dílu zabírají jen hesla od písmene A do písmene M 85% opravených hesel z celkových 1149 stran. Tento doplněk byl vydán v roce 1910. Hned po vydání doplňků začaly práce na nové revidované encyklopedii o odhadovaných 15 svatcích pod vedením profesora práva Karla Karlece. Ale práce však zůstaly nedokončené. Vypukla první světová válka a v roce 1916 zemřel Jan Ota a všechno tím skončilo. O tu slovník naučný je dodnes nejlepší českou encyklopedii, která dosáhla světové úrovně. Nejnovější vydání této encyklopedie byla v letech 1996, postupně až do roku 2003, a to včetně všech současných modernizujících doplňků. Vzhledem k faktu, že slovník byl sestaven a Janem Otou vydán pro potřeby českého národa, jazyka a vlastního sebeurčení, je považováno toto ohromné až impozantní dílo za velký projev vlastenectví a národovectví. Všechno a všechny zaměstnance platil Jan Oto ze svého. Proto má Jan Oto a jeho slovník nezadatelné místo v dějinách českého národa a jeho obrození a boje za samostatnost. <hým> a nyní se podívám na osobnost, která je dnes již téměř pozapomenutá. A to přesto, že patřila mezi významné národní buditele. Podívám se společně s vámi, našimi posluchači, na Vítězslava Hálka. Vlastním jménem se jmenoval Vincenc, oficiálně podle matriky Siegfried Hálek, ale zásluhou svého vlastenectví si křesní jméno počeštil na Vítěslav a pod tímto jménem vstoupil nejen do české literatury, ale i do dějin národního obrození. Narodil se 5. dubna 1835 v Dolínku umělníka, a zemřel v mladém věku 39 let 8. října 1874 v Praze. Narodil se do rodiny hospodského v Dolínku a rodiče z něj chtěli mít kněze. Proto začal v Praze studovat kněžský seminář, ale proti vůli svých rodičů roku 1847 přestoupil na akademické gymnázium, které ukončil roku 1855. Odchodem z kněžského semináře tak své rodiče pouvouřil, že mu odmítli jeho studium na gymnáziu financovat a proto si musel Vítislav Hálek od mladého věku opatřovat peníze na život a studium sám. Vydělával si jednak psaním a publikováním básní, ale také doučováním dětí bohatých pražských měštěnů. Rád cestoval. Navštívil Polsko a Bank Balkán a další státy. Dojmy z těchto cest pak zpracovával jak v básních, tak i uveřejňovaných fejetonech. Později byl přijat jako redaktor národních listů, kde měl na starosti divadelní rubriku. Přitom psal neustále básně. Své básně potom vydal ve třech svazcích v Almanachu Máj, který ovšem v letech 1858 až 1863 redigoval, čímž měl vydávání svých básní snadnější. Stal se také nejvýznamnější osobností časopisu Ruch a roku 1872 převzal a redigoval spolu s Janem Nerudou časopis Lumír, ale tato spolupráce byla širší, tihle dva spolu totiž redigovali i časopis Květy. Hálek byl mnohostraně činný, jednak jako básník, novinář, divadelní a literární kritik, fejetonista, povídkář, ale i dramatika, organizátor literárního a kulturního života. Získal si velmi mnoho mladých čtenářů svou sbírkou lidických básní písňové formy s názvem Večerní písně, v nichž opěvoval šťastnou a vyrovnanou lásku jako hodnotu společenskou, tedy společnosti prospěšnou, která vytvářela hlubší lidské vztahy a zároveň vyslovoval pojetí básníka jako důležitého činitele v národním českém životě. Hálek psal ale též epiku. Z asi největší význam pohádky z naší vesnice. Byl to soubor balad a romancí, zobrazující veselé i tragické příběhy ze života venkovského lidu nebo charakterizují své rázné lidové figurky. Významná je i hálková povídková forma, opět zejména vesnická zachycující napětí mezi velkým sedlákem a chalupníkem, anebo v jiných případech zobrazující překážky, které se staví do cesty lásce mladých lidí a vyplývajících z nepochopení nebo nevůle rodičů či lpění na majetku. Svou přízem chudým venkovským lidem dával hálek najevo tvorbou, ve které dával do protikladu citově vyprahlý život bohatých lidí a na druhé straně sice chudí, ale citově bohatý židov, pro, život prostých lidí neodcizených řádu přírody. Dovedl se i zamyslet nad významem, ale i nutností vzdělanosti a pokroku na venkově. V dramatické tvorbě, které se také věnoval, však Hálek nedosáhl významnějších úspěchů. V duchu své doby chtěl vytvořit drama vysokého stylu. Postavy hálkových dramat s náměti z národních i cizích dějin jsou stylizovány do romantických postojů a v patetických a viditelně umělých monolozích pronášejí dobové národní a politické myšlenky, byť naprosto mimo rámec děje. Jeho divadelní hry se proto nesetkaly se zájmem a divadla, pokud je vůbec zařadila do repertoáru, hrála, pouze premiéru, mnohdy bez jakéhokoliv ohlasu a s minimální návštěvností. A přitom velmi úspěšně Hálek řídil edici slovanské besedy. Tam byla jeho parketa. A nikoliv v dramatické tvorbě. v Hálek se 22. února roku 1865 oženil s dcerou známého pražského advokáta Dorotou Horáčkovou. Ta, na rozdíl od něho, žila déle. Žemřela až roku 1907 ve věku 60 let. Bydeli v ulici hned vedle domu Palackých. Dnes nese právě jejich jméno, ta ulice Palackého. Na štědrý den roku 1870 se jim narodil syn Jiří Emanuel, ale tři dny po narození zemřel. V roce 1872 se jim narodil další syn Ivan Hálek. Ten žil až do roku 1945 a později se stal významným československým lékařem, zdravotnickým humanistou, publicistou, spisovatelem, překladatelem a vlastencem. Ovšem působil na Slovensku a byl meziválečným politikem a poslancem Národního slova sromáždění za Slovenskou národní a rolnickou stranu, která později splynula s republikánskou stranou zemědělského a malorolnického lidu a Přejmenovala se tímto jménem. Byl otcem herečky Eleny Hálkové a dědem herečky Jany Štěpánkové. Ale zpět Kálkovi. Rád jezdíval s rodinou na Zbraslav, kde měl pronajatý domeký zmíněný nakladatel Jan Oto, s jehož rodinou se Hálkovi velmi přátelili. Na domu byla umístěna i pamětní deska. Bohužel vzala za své, spolu s celým domem, při povodní v roce 2002, kdy se dům zřítil a zanika. Hálek byl okouzlen zdejší přírodou, vltavou a klidem pro život. Když plavili voraři dlouhé prameny klád, rád se dával celá odpoledne a díval se na ně. Jenomže jeho vášen pro přírodu se mu stala osudnou. V roce 1874 byl v létě na prázdninách na novém světě u Harachova. I přes velmi nepříznivé deštivé počasí a přes varování se vydal na procházku k mumlavským vodopádům. Promokl, och, prochladla, onemocněl. Nemoc se zhoršovala. A tak se vydal do Prahy za lékaři. Ještě 20. září tohož roku jel na nedělní výlet na Zbraslav. Poté se mu stav zhoršil, byl mu diagnostikován oboustranný zápal plic a na zánět pohrudnice nečekaně zemřel ve věku 39. let 8. října. Vítězl Hálek byl pochován na Vyšehradském žbitově. Paradoxně to byl právě Vítězslav Hálek, kdo agitoval a prosazoval výstavbu zdejší hrobky Slavín, a to fejetonem Malá procházka po Praze. Slavín však byl vybudován až po jeho smrti v letech 1889 až 1893. Umělecká beseda, jejímž byl dlouholetým členem, dala po jeho smrti zasadit bronzovou pamětní desku na dům, kde bydlel, a na Karlovo náměstí před Novoměstskou radnici do parku nechala roku 1881 instalovat pomník s Hálkovou bystou a kašnou mezi dvěma socha, sochami sfink. Autorem soch byl Bohuslav Šnirch. Podívejme se nyní ostatně jako u ostatních literátů s vlastenskou tématikou na Hálkovo dílo. Jeho básně jsou silně ovlivněny Puškinem, Erbenem a Máchou zejména pak ale dobově módními trendy, byronismem a tvorbou německých romantiků. Postrádají však objevnost, novost a myšlenkovou hloubku svých vzorů. Halkovy básně byly ploše optimistické, dobře se četly a pamatovali, takže jim rozuměla i vzdělanostně nižší třída, tedy dělný lid, a proto byl Hálek ve své době nesmírně populární, protože mu každý rozuměl. Jak vždy říkal, svými básněmi chtěl sloužit svému českému národu a tomu podřídil veškerou činnost. Hálek moc dobře věděl, jak těžký život má dělný lid a lid venkovský, a proto se zaměřil právě na tyto skupiny a chtěl je posilovat optimismem ve svých básních. Také měl mezi těmito vrstvami nejvíce čtenářů a obdivovatelů. Bylo to proto, že na rozdíl například od Jana Nerudy, který bude mým posledním zastavením v tomto cyklu, neprožil život v Praze jako Nerudá, nivrst často pobýval na venkově a vedl s tamními lidmi dlouhé rozhovory. Tudíž jeho tvorba byla poznamenána právě těmito venkovskými zážitky a zkušenostmi. Navíc Hálek prožil velmi šťastný být krátký život se svou velkou láskou a manželství bylo i přes úmrtí prvorozeného syna velmi šťastné. Jeho životní štěstí se tak muselo nutně odrážet v jeho optimistických básních. Jeho popularita byla vyšší než Nerudova. Ten se prosadil až po jeho smrti. Jenomže to bychom nebyli v Čechách, kde se vždy začne na úspěšného člověka většinou po jeho smrti házet špína a pohrdání. Bohužel vůči osobnost která začala hanovit vítězklava hálka, byl Tomáš Masaryk. Kolem něj se združila skupina tzv. generace realistů, ke kterým se přidal k mé velké líkosti i Josef Svatopluk Machar a nebo Efix Šalda, kteří se snad předháněli v tom, kdo napíše více hanobící článek proti Hálkovi. Klasická byla právě Macharova stať ke 20. výročí úmrtí Hálka, která vyvolala veliké polemiky. Hálka například bránila Eliška Krásnohorská i Jaroslav Vrchlický. Vítězslav Hálek toho napsal hodně. Nemá však smyslu, abych se vyjazoval k jednotlivým dílům, protože se mi, abych se přiznal, nečetl. A za druhé byla to díla působící kladině pouze v době, kdy vznikla. Zmíním jen jedno dílo, které bylo sfilmováno, a to Muzikantská liduška, i když byl filmový scénář notně pozměněn. A nyní se podívám na poslední osobnost Českého národního obrození a buditelství z poslední třetí fáze. Podívám se na Jana Nerudu. Vím, ještě je mnoho dalších osobností, které se do mého výběru nedostaly. Například vlasteneční a obroditelští hudební skladatelé, například Smetana Dvořák a mnoho dalších. Je to proto, že se českým hudebním skladatelům hodnám budoucnu, pokud mi osud a zdraví dovolí, chci věnovat podrobně v dalším cyklu. Tudíž tento cyklus zakončím právě Nerudou. Byl českým básníkem, prozaikem, novinářem, dramatikem, literárním a divadelním kritikem. Byl vůči osobnosti generace Májovců. Narodil se 9. července 1834 v Praze na Malé straně a zemřel 22. srpna ve věku 50 let též v Praze, ale na Novém městě. <coughs> Celý svůj život prožil v Praze. Jeho otec byl vysloužilý voják, dělostřelec, který se později živil jako trafikant. Otevřel si malý krámech v pražském domě u dvou slunců v Ostruhově ulici, a dnes se tato ulice jmenuje po něm, tedy Nerudovka, známá Nerudová ulice. Neruda začal studovat v roce 18... 1841 na metropolitní škole u svatého Víta, ale v letech 1842 až 1846 chodil do malostranské německé hlavní školy. Středoškolská studia nejprve začal na malostranském gymnáziu, ale potom v letech 1851 až 1853 na akademickém gymnáziu, kde také maturoval. Poté studoval vždycky tři semestry, nejdříve na právnické, potom na filozofické fakultě, ale v roce 1857 ze školy odešel a nedostudoval. Živil se potom jako učitel češtiny a němčiny na různých školách. Přibližně od roku 1856, přibližně se, přesně se to neví, pracoval v redakcích německých i českých novin. V roce 1860 se stal redaktorem českého deníku Čas, ze kterého ovšem roku 1862 přešel do deníku Hlas. Ten však byl roku 1856 sloučen s národními listy a Jan Neruda se stal doživotním fejetonistou těchto novin, tedy národních listů. Spolupracoval však i s dalšími časopisy, například s Květy a Lumírem. Asi byl dobře placen, Protože pak podnikl několik cest do Německa, Francie, Maďarska, Itálie, Řecka, a Egypta. O těchto cestách si vedl podrobné záznamy, které jsou svědectvím o životě této doby. Obsahují různé postřehy, které Nerudu představili jako velmi dobrého pozorovatele. Jeho první láskou byla Ana Holinová z vlastenecky orientované rodiny malostranského sluhy Františka Holiny. Věnoval jí celou řadu svých básní někteří ze současníků ji nazvali věčnou nerudovou nevěstou. Díky jejímu otci se Neruda seznámil s Boženou Němcovou a Karlem Jaromírem Erbenem. Vztah s touto dívkou, Anou Holinovou, stroskotal jednak na Nerudově neochotě se oženit, ale hlavně si v té době začal již románek s Karolinou Světlou. Ta byla jeho velikou, skutečně obrovskou láskou, ale tvrdí se, že to byla láska pouze platonická. Byl to oba polný slah, vztah. Světlá jej pozbuzovala v jeho tvorbě, často mu i finančně vypomáhala. Na druhou stranu byl Neruda rádcem světlé při jejich literárních začátcích. Došlo to tak daleko, že jednou hrozilo Nerudovi vězení pro dlužníky. Karolina Světlá neváhala a prodala celý šperk, cený šperk od manžena a peníze mu půjčila. Mělo to zůstat jen mezi nimi a nějak se to dostalo na veřejnost. Profláklo se to, byl malér. <kly> Rozlobený manžel Karoliny Světlé, profesor Petr Mužák, pak Nerudu donutil, aby mu vydal všechny dopisy, která mu Světlá posílala. Na manželce si pak vynutil slib pod hrozbou rozvodu a vydědění, že už se s Nerudou nikdy nesejde. Karolina Světlá to splnila a tak navždycky skončilo přátelství světlé s Nerudou. Neruda to zpočátku sice nesl velmi těžce, ale pak, jak už to bývá, čas vše zahojil. A tak se roku 1865 znovu zamiloval. Tentokrát je do 15-leté dívky Terezie Marie Macháčkové. Zatímco dříve miloval mnohem starší světlou, nyní nastal pravý opak. Zamiloval se do nezletilé dívky byla cenou statkáře a cukrovarníka z Králova dvora, kde básník často pobýval o letních prázdninách. Vztah to byl opětovaný, ale přerušila jej velmi časná a nešťastná dívčina smrt. Zemřela ve svých necelých 18 letech. Poté se po řadu let neobjela v jeho životě žádná žena. Ale jako již zraný muž se prý zamiloval do jisté Ani Tiché, která prý byla také velmi mladá ale byla to opět údajně láska pouze platonická. Tento vztah vzhledem k velikému věkovému rozdílu ukončil sám Neruda. Jan Neruda měl vřelý vztah matce, se kterou až do její smrti v roce 1869 žil. Její smrt jej velice zasáhla, což se zákonitě objevilo v jeho tvorbě. Matka působila jako hospodyně u v Čechách pobývajícího francouzského paleontologa Joachima Baranda, který se stal i jakýmsi nerudovým otcovským protektorem. Barant pracoval na projektu Pražské železnice, což velice Nerudu zaujalo a tato jeho práce byla zdrojem Nerudova zájmu o sociální prostředí této stavby, z něho čerpal motivy zejména v šestidelném cyklu pros Tráni. Jan Neruda bydlel od roku 1874 na Starém městě v domě číslo popisné 1005 v Konvické ulici 30, odkud se ale odstěhoval v září 1883 a pak až do smrti bydlel na Novém městě ve Vladislavově ulici. Číslo popisné 1382, 145. Roku 1880 onemocněn zánětem žil a od té doby jej až do smrti pronásledovala celá řada chorob. A měl jí to je fakt. V roce 1888 v zimě nešťastně uklouzl na náledí, a rozstříštil si češku. Od té doby nemohl chodit, takže nedocházel ani do redakce národních listů. Jeho fejetony od něj denně odnášel poslíček. Nakonec, to podle současné moderní diagnostiky, onemocnil rakovinou střev, která vyvolala zánět po břišnice a té Jan Neruda podlehl 22. srpna roku 1891. Byl pochován na Vyšehradském zbytově, a jeho pohřeb se stal, jak už to bývalo v Čechách Rikem, velikou společenskou událostí a manifestací národního cítění. Podívejme se nyní na Nerudovo dílo. Stal se vůdcem generace, jež se na jaře 1858 v Almanachu Máj přihlásila k odkazu Karlainka Mácha. Jednalo se o jakousi obrodu jeho díla, když bylo předtím zavrhováno. Do této generace patřili kromě Nerudy i Hálek, Světlá, Heyduk, Majer, Barák a další. Současní historici uvádějí, že postoj, že Neruda byl zastíněn Vítězslavem Hálkem, je chybný. Tento názor prezentoval již na konci 9. století právě Josef Svatopluk Machár. Dovolil bych si se současnými historiky nesouhlasit. Vezmeme-li v potaz pouze básnickou činnost, tak Vítězslav Hálek byl skutečně populárnější. Mnohem častěji své sbírky publikoval a měl jich mnohem více než Neruda. Stačilo se jenom podívat na počet jejich vydání a ta čísla, se kterými se vás, naše posluchače, nechtěl unavovat. Proto bych sou, souhlasil s názorem Machara, který tvrdil, že byl populárnější než Neruda. Ale to nijak nesnižuje význam Jana Nerudy. Vždyť nejrozsáhlejší část nerudové tvorby činí právě žurnalistika. Svou novinářskou kariéru začal již na konci 50. let 19. století. Nejprve psal do dvou německých liberálních časopisů, samozřejmě texty přal v němčině. Od roku 1859 spolupracoval také se zábavným časopisem obrazy života, to však ale ještě nebyl neruda nerudou. Začal být významným žurnalistou až po nástupu českých novin na pražský trh, tedy počátkem let 60. Již jsem říkal, že nejprve nastoupil do redakce českého časopisu Čas, ale že po čase odešel. Co se všem, což jsem však neřekl, že? že tento odchod Nerudů byl čistě z politických důvodů. Podle něho tento časopis a jeho vedení nebylo demokratické, protože celá redakce byla politicky jinak orientována, nežli byl Neruda. A právě časopis Hlas, kam odešel, byl plně stotožněn, tedy přesněji řečeno, jak jeho textová náplň, tak i členové redakce a vedení časopisu mělo stejné politické směřování jako sám Neruda. Po sloučení název, název zanikl, a časopis, jak jsem říkal, se stal součástí národních listů, kde Neruda působila až do smrti. To jsem všechno i říkal. Ale co jsem dříve neřekl, že zde začal nejprve jako divadelní a literární kritik a teprve později se začala věnovat svým vyhlasným a velice oblíbeným se stal eh, oblíbeným fejetónům a stal se jejich nejvýraznějším s žíravým autorem. Když se například Machar uchýlil k porovnání Nerudy s Hálkem, co by básníku na jejich osobním vztahu to nezanechalo žádné stopy. Svědčí o tom jejich vzájemná spolupráce na jejich zmiňovaných časopisech Květy a Lumír. Nejvýraznější, nejznámější, ale také nejlepší oblasti tvorby Jana Nerudy byly bezespory jeho fejetony. Začal je psát hned na počátku své žurnalistické kariéry a to ještě poprvé na požádání. Poznal, že právě fejetony jsou jeho pravou parketou a stal se prakticky nejlepším fejetonistou u nás, samozřejmě ve své době. Velmi často je podepisoval pouze trojúhelníkem. Je zajímavost, že své fejetony v době ze začátku psal na lístky v hospodách a restauracích, kam chodil, napadali ho, pozoroval život. Takže spousty jeho fejetonů se zachovalo právě na druhých stranách těch e, účetních lízků z těch hospod. V těch fejetonech si všímal běžných i mimořádných pražských událostí, ať už společenských nebo politických. Vždy v nich ale zaujímal vlastní postoje, především s vlasteneckým podtextem. Snažil se v nich o zlepšení české kultury. Později své fejetony schromáždil do pětisvazkového knižního výběru, nazvaného prostě Fejetony. Nebránil se ale ani proze, naopak byl v ní velice dobrý. Jeho díla jsou velmi rozmanitá a rozsáhlá, z velké části spjatá s Prahou. Cílem jeho proz bylo zachytit v krátkých obrazech konkrétních životních situacích osobité vidění objektivní skutečnosti. Mezi jeho povídkami a fejetony můžeme najít úzkou spojitost, jakýsi plynulý přechod z krátkého fejetonu do delší povídky. Mnohdy napsal ostrý fejeton, jehož námět rozšířil a změnil na delší povídkový útvar. Podíváme se spolu na jeho vrcholné dílo, a to jsou povídky malostranské. Jedná se o vrcholné prozaistické dílo Jana Nerudy a vůbec jedno z nejvýznamnějších děl české literatury vůbec. Malostanské povídky obsahují celkem 13 povídek a novel, které původně samostatně vycházely po jedné v různých časopisech. Například to byly zmiňované květy, národní listy a další. Zde se jednalo o přílohu novin, ale ty jeho povídky vycházely i v mimopraských časopisech, třeba v Podřipanu dále pak velmi často v Lumíru a další. Povídky malostranské Neruda sestavil a poprvé vydal jako knihu v roce 1878. Náměty čerpal ze vzpomínek na léta svého dětství a dospívání strávená na malé straně. Jedna z jeho nejlepších povídek v tomto knižním souboru byl bezesporu Týden v tichém domě. Celý děj se odehrává v jednom malostranském domě této nejrosálejší povídce Neruda pečlivě popisuje prostředí, ve kterém se příběh odehrává, avšak děj samotný a jednání postav je zachyceno velmi úryvkovitě a zvláště v přímé řeči místy pouze naznačuje samotný děj a nechává na čtenáři domyslet si důvody k určitému jednání postav. Neruda zde popisuje vztahy nejen starších nájemníků v domě, ale i jejich dětí a vztahu mezi nimi. Jenomže vše pod pláštíkem honby za penězi u těch méně finančně zabezpečených a přezírání těch lepších lidí. Tato rozsáhlá povídka přesně popisuje chování a život a jednání různých společenských vrstev nucených žít v jednom domě a způsob života pražských měšťanů v nerudově době. Tato povídka pochází z roku 1867. Z roku 1875 pochází původná povídka s názvem pan Ryšánek a pan Šlégr. Dva pánové pravidelně navštěvovali malostranský hostinec ve stejnou dobu. Jedenáct let pravidelně sedávali u jednoho stolu, ale za celou dobu na sebe nepromluvili ani jediné slovo. Důvodem byla láska obou k jedné ženě. Ta původně chodila s panem Ryšánkem a to, když byli ještě oba pánové mladí, ale pak jej opustila právě kvůli panu Šléglovi, za kterého se vdala a porodila mu dceru. Původně byli oba přátelé. Od svatby pana Šlégla na sebe ale nepromluvili, i když se dávali u jednoho stolu. Pak se najednou pan Ryšánek přestal hostinci vyskytovat a nikdo nevěděl proč. On byl ale nemocný. Když se uzdravil, opět přišel jako obvykle v ten samý den do hostince. Chtěl si zapálit, opět jako pokaždé, ale zjistil, že si zapomněl doma tabák. Poslal si pro něj pikolíka, jenomže v ten moment mu pan Šlégl nabídl svůj vlastní tabák ke kouření. Pan Rišánek jej přijal, protože pan Šlégl mu nabídl tabák bez sloba. Pan Rišánek jej přijal a protože to byl slušný člověk, tak nahlas poděkoval. A ledy byly prolomeny. Od té doby se oba pánové spolu po více jak 11 letech opět začaly bavit. Z roku 1875 pochází povídka s, návem, s názvem Přivedla žebráka na mizinu, ze stejného roku povídka přepracovaná s fejetonu s názvem O měkkém srdci paní Rusky, stejně jako další povídka Večerní šplechty. Velmi zajímavá povídka z roku 1876 vycházela ze skutečné události, kterou nej, Neruda nejprve krátce popsal ve fejetonu, ale když zbudilo ten fejeton velký zájem, téma přepracoval do povídky. Jedná se o povídku doktorka zisvět. Povídka vypráví podivinského doktora Heriberta, který v okolí nikdy neprovozoval lékařskou praxi a lidé se mu vyhýbali, stejně jako on jim. Jednou během své procházky spatřil pohřební průvod, kdy měl být pohřeben vážený a bohatý obchodník a rada Šepeler. Zrovna když původ míjel doktora Heriberta, Kolo vozu najelo na kámen, rakev spadla na zem a otevřela se. Doktor Heribert si povšiml, že rada není mrtvý. Nechali jej přenést do nejbližšího domu, kde pana radu skřísil z hlubokého bezvědomí. Pak jej dva měsíce léčil a po nich se pan rada vrátil do svého úřadu a ke svému obchodu. Tuto příhodu zmínili noviny, ale příbuzní z toho radost neměli. Již se těšili, jak si rozeberou radu velký majetek a peníze. Proto dali doktoru Heribertovi přezdívku doktor Kazisvět, která mu ji zůstala. Neruda kritizoval tehdejší poměry, kdy bylo běžné, že se děti a příbuzní nemohli dočkat, až bohatý starý člověk zemře, aby mohli dědit a bezplatně získat majetky. A já se ptám, není tomu dnes stejně? Ze stejného roku pak pochází povídka Astraman a další s názvem Jak si nakouřil pan Vorel pěnovku, Další povíka u tří linií svatováclavská mše. A u této povídky se zastavím, protože se jednalo o popis osobního zážitku Jana Nerudy. Ještě jako dítě mal pověst, že se vždy o půlnoci ve svatovícké katedrále koná mše ve svatováclavské kapli, které se kromě všech českých králů zúčastní i sám svatý Václav. Neruda to chtěl, co by kluk vidět, a tak se nechal zavřít přes noc v katedrále. Jenže s přibývající tmou a stupňujícím se chladem jej začal zužovat hlad, žízeň, ale také hrůzostrašné strašné představy, co se u té mše vlastně bude dít. Strachy se rozplakal, ale nikdo ho neslyšel, protože tam nikdo nebyl a nakonec usnul. Ráno se probudil až ráno při mši, kde spatřil svou velmi smutnou maminku a tetu, u které měl v noci spát. Objevili celé strachy bez sebe, že se jim klučích ztratil. Neviděli ho ale povši na ně čeká před katedrálou a s pláčem matce políbil ruku. Tak tato povídka vycházela přímo z Nerudova dětství. Velmi ostrá a národovecky laděná byla povídka z roku 1877 s předlouhým názvem. Zněl takto. Jak to přišlo, že dne 20. srpna roku 1849 o půl jedné spoledne Rakousko nebylo rozbořeno. Povídka byla o čtyřech patnáctiletých chlapcích, kteří chtěli provést revoluci a dobít Prahu. Samozřejmě se jim to nepodařilo. Z roku 1876 je povídka psáno o letešních dušičkách a je to o dívce, která se nemohla rozhodnout mezi dvěma přáteli, koho si vezme. Zaslala jim dopis, aby se vyjádřili, že si vezme toho, kdo bude mít lepší návrhy. Jenomže oba muži, kteří o svých touhách po jedné dívce neměli ani tušení navzájemných, ji napsali, že nemohou přebírat známost svému příteli, takže oni nemají zájem. Za dva roky jeden z nich náhle zemřel a dívka doufala, že si ji nyní ten druhý vezme za ženu, ale ten jen o čtyři měsíce později zemřel také. Slečna pak vždy na dušičky nosila oběma na její hroby věnce. Poslední povídkou ze souboru a knihy povídky Malostanské je povídka Figurky z roku 1877. Je poskládána z drobných útržků života mladého muže, a sám sebe autor v ní několiká zmiňuje z pohledu hlavní postavy. Z této nejslavnější nerdové knihy bylo natočeno mnoho filmů. V roce 1984 byly sfilmovány celé povídky malostranské. A protože se jednalo o rozsáhlou filmovou adaptaci, vznikl třídílný televizní seriál režiséra Pavla Háši. V tomto seriálu se objevily povídky o měkkém zrci paní Rusky, doktor Kazisvět, pak Lízinka, slečna Máry, přivedla žebráka na Vizinu a Hastrman. V roce 1981 sfilmoval režisér Jiří Krejčík povídku Malostranskou. Byl to československý film podle nerodové povídky Figurky. Ještě předtím, v roce 1955, byla sfilmována povídka Hasterman režisérem Ivo Paukertem, kde hlavní roli hrál Eduard Kohout. A jdu opět proti proudu času. V roce 1947 natočil režisér Jiří Krejčík Týden v tichém domě jako československý celovečerní film. A nakonec úplně první filmovanou povídkou Jana Nerudy byl film režiséra Jiřího Slavíčka s názvem Vzůru nohama, který byl natočen také na motivy povídky figurky. Jako poslední nerudové dílo bych rád vzpomenul jeho básnické dílo, asi nejlepší, s názvem Zpěvy páteční. Vznikly z největší pravděpodobnosti v posledním desetiletí jeho života, neboť přesné datum z této sbírky známo není. Bohužel zůstaly nedokončeny. Poprvé vyšly až po nerudově smrti v roce 1896, kdy je k vydání připravil Jaroslav Rechlický. Zbírka obsahuje deset lirických básní s národnostní a vlastnickou tématikou. S velkým patosem v nich Neruda líčí obraz trpícího národa, tvrdého zápasu za jeho existenci, ale i naděje na lepší budoucnost, o kterou je třeba bojovat v duchu odkazu slavných předků. Jednotlivé básně jsou psány jako žalospěvy nebo hymny. Aby nedošlo k milce, názvem hymnus básnické tvorbě se jedná o chvalospě. Asi nejdůležitější ze všech deseti básní, která zbírka, které sbírka obsahuje, je báseň jen dál. Jde o hymnus vyzývající k velkým činům celý národ, i když mu budou neustále padat do cesty překážky. Vyzývá k novým činům a chce umlčet lasy hovořícím o nepřízní doby. Chce odstranit, jak uvedl, klimbání u kormidla lodi s názvem Národ, a k napnutí všech plachet. V této básni se ozvala slova, která známe všichni, i když množí z nás nevědí, odkud a od koho pocházejí. Neruda tam totiž napsal: Kdo chvíli stál, již stojí opodál. Tato sbírka je řezana mezi nejvíce vlastenecky napsanou báseně na Nerudy. A již za ní má právo být řazen mezi naše největší buditele. Třetí, poslední fáze našeho českého národního obrození. Janem Nerudou skončil celý můj cyklus. K jeho napsání a čtení v našem rádiu mě připla, přiměla přímá souvislost se situací před více než 150 lety, kdy byla potlačována nejen naše rodná řeč, ale i vše, co jen závisel, závánilo národní hrdostí. Tehdy si to uvědomili první čestí buditelé a začali se proti potlačování všeho českého bouřit a pracovat na, nápraně, na, nápravě, byť to mnozí z nich šeresně, šeredně odnesli. My jsme dnes v naprosto stejné situaci. Ti mladí již pořádně česky neumí. Neustále a stále více do běžného horu vněšují anglické amerikanizmy. Lidé, kteří si říkají vědci, ale kteří jsou plně v područí novodobé šlechty prosazující globalismus, Ohýbající záměrně dějiny proti všemu výsostně českému, přijímají zákony a nařízení potlačující lásku k rodné zemi, k jejich dějinám a lidi, kteří se tomuto útlaku vzepřou a říkají pravdu, zase, jako tehdy před staletími, odsuzují a zavírají. Tehdy, v dobách první fáze českého národního obrození, se vlastencům, Čechům a buditelům přece jenom podařilo vzbudit zájem o naši rodnou a krásnou řeč, bohatou a široce rozkrošenou kulturu a svými díly dokázali vzbudit zájem i o naši slavnou a bohatou historii. O to též se nyní snažíme i my. Jenomže zatímco naši předchůdci, buditelé a obrozenci na to měli celé století, my tolik času nemáme. Může se stát, že i za několik let se český národ, česká kultura a teď mám na mysli tu skutečnou a kvalitní, nikoli v onen pokleslý brak, který se nyní za naši kulturu vydává, takže se dostane za bod, odkud již nebude návratu k vlastním českým kořenům. Nedopustme to. Braníme svou řeč bohatou, čistou a krásnou. Říkejme všem na potkání, že se k obnovení české hrdosti na svůj národ, na svůj domov musí také přidat. Jinak se může stát, že v původně naší krásné zemi budeme jen obtížní a nechtění cizinci. Jsme přece Češi. Tak na to buďme hrdí.